30. června si každoročně připomínáme na Pražském Vítkově při slavnostním ceremoniálu a za účasti čelních představitelů České republiky Den ozbrojených sil. Základní kámen této tradice, kdy se vyznamenávají ti nejlepší vojáci, vojákyně i civilní zaměstnanci, položili v roce 1918 ve francouzském Dárni českoslovenští legionáři. Ti zde jako první slíbili věrnost tehdy ještě neexistující Československé republice. Zajímala by mě reakce muže Karla Řehky ve chvíli, kdy přebíral vyznamenání jako voják a když ho předává jako náčelník generálního štábu. Ono se to asi nedá úplně přesně říct, protože vždycky záleží, co to je za vyznamenání, kdo vám ho dává, za co vám ho dává. A někdy to mohou být chvíle, které jsou velmi vážné a smutné, když třeba předáváte pozůstalým vyznamenání za zapadlého in memoriam, nebo prostě dáváte někomu za zranění, třeba který je vážně zraněný, tak to je samozřejmě něco jiného, než když někoho oceňujete třeba za dobrou práci. Ale když to vezmu dneska, kde jsme tady měli vlastně výběr vojáků i civilních zaměstnanců vlastně rezortu, kteří byli oceňováni za nějaký mimořádný přínos, tak za mě ten můj pocit je radost. Je to prostě příležitost jít a říct jim, hele, děkuji za práci. A navíc oni symbolicky říkají, to sloužím vlasti, což vlastně je taky hezký, protože to utvrzuje to, o čem vlastně je být voják. A emoce ženy, ministryně obrany, je tam pýcha a hrdost. Tak určitě je, navíc ten Vítkov tu atmosféru, slavnostní atmosféru umocňuje a já si vždycky dávám záležet, abych vedle toho poděkování a po gratulování za to ocenění, tak těm lidem právě poděkovala za jejich službu. Je to služba České republice, kterou neberu jako samozřejmost. Ti lidé přísahali na to, že jsou připraveni nasadit i svůj vlastní život za hodnoty, které já uznávám, respektuju, vážím si jich a děkuju za to těm vojákům, že vlastně se oni rozhodli věnovat svoji životní kariéru této náročné profesi.